Běž, běž. Dobře, dobře. Běž. To je jezdíček. Běž. Počkej, ano. Vašík, běž. Vašák si. Běž. Běž. Nečuchej. Běž, běž. Dobře. Běž. Běž. Dojedu tě. Běž. Ano, mačky, běž, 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 běž. Ano. Běž. Dojedu tě. Běž. Běž, ne. Jdeme, mačky, rychle. Běž. Mačka. Tady, Aťa, běž. Tady dobře, běž. Jedu, běž. Tak, běž. Šíkulka moje, běž. Vašák.